Několik let byla šéfredaktorkou známých časopisů Vlasta a Květy. Později napsala bezpočet knih se známými osobnostmi jako s Helenou Růžičkovou nebo Zitou Kabátovou a také vyučovala vězně. Naším hostem je publicistka, novinářka, spisovatelka a kantorka Marie Formáčková. Marie, vítej. Děkuji za přivítání, jsem tu ráda. Jak je to dlouho, kdy Marie Formáčková se dala na dráhu novinářiny? No tak to je vlastně od studií, protože já jsem už vystudovala tento obor a jako nemůžu říct, že bych byla ten typ, jako že bych chtěla být novinářkou od dětství, to teda opravdu ne. Já jsem se stala náhodou vlastně novinářkou, protože jsem kdysi jako středoškolačka vyhrála nějakou literární soutěž, to byly takové jako olympiády vědomostní a oni mi tehdy řekli, že když se přihlásím na žurnalistiku, takže půjdu rovnou do druhého kola, jako vítězka té olympiády. No tak jsem byla, prostě jsem si říkala, co bych se zbytečně namáhala, tak jsem se přihlásila na tu žurnalistiku, ač jsem vůbec ani nevěděla, že taková škola existuje. Takže vlastně náhodou jsem se stala žurnalistkou a vydržela jsem s tím celý život. Tebe především ženy znají jako šéfredaktorku těch známých časopisů Vlasta a Květy. Jaké bylo v tehdejší době pracovat pro takové časopisy, protože těch moc nebylo? No tak já jsem nastoupila do redakce v roce 1978, když jsem skončila školu. A šla jsem rovnou do Vlasty, tam jsem opravdu setrvala 22 let. Hmm. Byla jsem tam vším jsem tam byla ráda, vlastně od dopisového oddělení jsem přešla vlastně všemi rubrikami. Pak jsem teda skončila po roce 89 jako šéfredaktorka, ale musím říct, že to bylo fajn. Vlasta byla největší časopis, který u nás existoval. Měl náklad 840 tisíc, to si dneska vůbec nikdo nedovede představit. A byl nedostatkový, byl podpultový. Normálně se čekalo, až někdo umře, aby mohl někdo další mít předplatné. To byl opravdu časopis, který byl neskutečně populární. Ale a on nebyl běžně na stáncích? No byl na stáncích, ale stála se fronta na něj, byl v Mížiku jako pryč. Neměl vůbec žádnou remitendu. A pořád se bojovalo o to, celou tu dobu, co já tam byla, tak se bojovalo o to, aby mohl mít náklad milion. Ale protože tady byla jedna jediná hlubotisková rotačka na Smíchově ve Svobodě, v tiskárně Svoboda, která měla kapacitu milion a vlastně měla 840 tisíc a 160 tisíc měl časopisy socialismu, tak to bylo neprůchodný. Takže jsme furt usilovali, aby se třeba snížil náklad Světa socialismu, ale to taky nešlo. Takže proto jsme měli vlastně ten fixní náklad celý ty leta těch 840 tisíc a vydával to Svaz žen, takže to byl takový ten časopis opravdu ryze ženský a bylo to skvělý, všude nás vítali chlebem a solí, byl to opravdu hezký život v té Vlastě. Dnešní novinářky si to ani neumí představit, oni si teda neumí představit řadu věcí, ale dneska je všechno elektronicky, tehdy ne. Teď to muselo být strašně složitý dát dohromady takový číslo. No bylo to opravdu, když to dneska někomu vyprávím, tak tomu ani nechce věřit. Samozřejmě jsme psali všechno na psacích strojích, dělali jsme 3 průklepy, protože vlastně jedno se dávalo do archívu, jedno putovalo, jak to různě četli ty nadřízení a ti vedoucí toho vydání. Pak to šlo ke grafikům a ty to malovali pastelkama na takový ty velikánský papíry, který jako byly jako ty 2 rozevřené stránky a tam všechno namalovali, pak to šlo do tiskárny, tam se to nasázelo, to bylo taky jak psací stroj, ten sazecí stroj a my chodili potom ještě na korektury do té tiskárny, to jsem milovala, to byla nádherná vůně, jo. To, jako tu vůně, jako tu bych chtěla ještě zažít, ale to už fakt dneska asi nezažiju, takže to bylo opravdu takový jako dnešního pohledu to bylo jakoby takový primitivní proces, ale nebyl, jako bylo to, jako opravdu to fungovalo úplně normálně, jako to funguje dneska. Vlasta a Květy, tyto časopisy asi nebyly nějak politicky závadné nebo nezasahovaly do nich, nebyl důvod tehdejší političtí představitele nebo byly období, kdy prostě jste museli něco vyndávat? No já jsem v Květech byla až po roce 1989, to bylo až po Vlastě, ale předtím v té Vlastě, tak ta Vlasta potřebovala Svazu žen, takže to skutečně jako nic politického nebylo. Jako tam ta práce byla v pohodě, jako opravdu i ten Svaz žen byl takový jako hrozně aktivní, protože Vlasta vydělávala spoustu peněz, kromě Vlasty měl Svaz žen, teda ještě Ženu a módu a Praktickou ženu a pak ještě teda svůj vlastní zpravodaj. No a vydávaly se ještě neperiodické publikace, různé takové ty brožury na zavařování, vaření, pletení, háčkování a musím říct, že opravdu ten Svaz žen byl díky tomu ekonomicky
ekonomicky naprosto soběstačný. Udržoval nádherně Kounicův palác v Panské ulici, který byl teda tehdy opravdu jako skvěle udržovaný. To všechno bylo z těch peněz. Takže tím, jak jsme vydělávali, tak nebyl důvod nás nějakým způsobem honit. Nechali nás žít. Já jako nikdy nedělala žádnou politickou rubriku, ale ona tam de facto žádná nebyla. My jsme měli jenom prostě na straně dvě byly aktuality a tam byly prostě, co se stalo zrovna, jestli byl nějaký CS nebo něco, tak to tam bylo velmi stručně, ale jinak jako opravdu jsme tam nic politického neměli. To byl vlastně první, jak se dneska říká, lifestyle? Dá se to tak říct. No jistě, že jsme byli lifestyle. Tam začínali skutečně jako modelky takové, jaké ty to znáš, taková ta generace těch prvních krásných manekýnek, které dneska ještě pořád jsou krásné. Ty se udržely krásné celý život, já nevím, jak to dělají. A tak ty tam fakt všechny předváděly modely. Mimochodem tam taky Ivanka Zelníčková začínala ve Vlasti jako modelka, Ivana Trumpová, že jo? Takže to předváděla háčkovanou modu. Viděla jsem na vlastní oči prostě takovou halenku háčkovanou z takových čtverečků, kterou předváděla, to byly její první modely jako manekýnky. Takže jako opravdu to byly skutečně jako velký krasavice, který tam předváděly modu. Byl to lifestyleový časopis. I když trošku jinak to bylo pojatý, protože tam bylo, to se jmenovalo ta rubrika za brigádami socialistické práce s krásou. Takže se jezdilo za těmi ženskými brigádami socialistické práce a ty ženy se tam proměňovaly. Jak jsou dneska moderní ty proměny? Ano, ano. Tak my to tehdy dělali. Takže vy jste byli takový opravdu první? Ano, ano, my měli takovou opravdu progresivní módní redaktorku Věru Hrubou, která byla senzační. A to jste jezdili do JZD za těma ženama, nebo? Do továren a různě a byl tam vždycky kadeřník, módní návrhář, byl tam vizážista a to se tehdy nejmenovalo vizážista, ale maskérka z filmového studia Barrandov. Byla tam paní Olga Noblochová, která byla z Dermakolu, která vymyslela vlastně ten krycí krém, tak tím jsme je vylepšovali, ty ženy plakaly štěstím vždycky, když se viděli. To bylo docela hezký. Vzpomeneš si na svůj první článek a svůj první rozhovor? No, na svůj první článek si vzpomenu, protože to jsem psala o cirkusu, to mě vyslali na reportáž, protože tady byl zrovna v Praze zahraniční cirkus, jako jeho jméno si už teď nespomenu. A já jsem tehdy měla napsat reportáž a byla hrozná ta reportáž. Já jsem se tak jako strašně snažila, aby to bylo takový jako dramatický. A pamatuju si, měli jsme tam redaktorku Milenu Majorovou, to už asi možná ti nic neřekne, ale to byla opravdu velmi skvělá novinářka, byla to i spisovatelka a ona jako jedna z prvních napsala takový ten lexikon společenského chování, takže ona byla opravdu jako taková... Madame jako, etiketa? Ano, ano, velmi, velmi taková kultivovaná žena. Tak ta mi řekla prostě, ať se nesnažím do nějakých křečí, ať to vyprávím, jako kdyby to vyprávěla svý mámě. A to byla skvělá rada. Mm-hmm. Ona mi řekla, vždycky to piš tak, představ si svoji mámu a vždycky to piš tak, aby tomu ta máma rozuměla. A to mě fakt jako strašně pomohlo a já jsem celý život, i když dneska už máma nežije, ale vždycky si říkám, jako aby tomu ta moje máma rozuměla. Takže opravdu to byl takový ten můj první článek, který ona mi celý předělala, opravila. A první rozhovor? Nějakou známou první osobnosti. Rozhovor, tomu neuvěříš, bylo s Helenou Růžičkovou. To fakt jako, to je jako něco, co mi přineslo, jako to mi ten osud přines jako velký štěstí, protože tehdy jsem s Helenou Růžičkovou udělala rozhovor, to bylo na Vánoce. Jak tě přijala? To bylo, no Helena jako každýho, když jsi ji znal taky, ta byla velmi přátelská, ale to tehdy jsem měla udělat rozhovor s někým, kdo hrál v pohádce Tři oříšky pro Popelku a protože ta pohádka už nebyla nová a rok předtím byl rozhovor s Pavlem Trávničkem a s Libuškou Šafránkovou, tak mi říkala, ať si beru někoho jiného a já jsem si vybrala teda tu Drobienu, tu Helenu, byla jsem za ní a ona mi hned říkala, ať jí tykám a ať prostě, že budeme kamarádky a jako opravdu byla ke mně tak skvělá a my jsme se fakt celý život kamarádili. Opravdu. Pak to skončilo těma 10 společnýma knihama, ale my jsme se opravdu celý život kamarádili. Já kdykoliv jsem měla nějaký problém, někdo třeba se mnou nechtěl udělat rozhovor, tak jsem vždycky brečela, volala Heleně a Helena říkala, nic si z toho nedělej, přijď. A vždycky jsem přišla, už tam ten dotyčnej seděl u ní doma, už byl rozhovor. A Helena byla hrozně fajn. Helena ti otevřela jistý dveře, profesní, ale i soukromí. Když jsi k ní šla na ten rozhovor, měla jsi trému?
Strašnou. Já jsem jako fakt se bála, to byl opravdu první můj rozhovor v životě. Navíc, vem si, dřív se to psalo všechno. Jsme měli bloček a všechno jsme si psali tuškou, to nebyl žádný diktafon, to ještě nebyly, nic takového neexistovalo. Takže jako opravdu s tím blokem jsem tam šla. Ale já jsem naštěstí měla těsnopis, protože já jsem chodila na střední školu na ekonomickou, dneska je to obchodní akademie, a já tehdy fakt se ještě učil těsnopis. Ty už asi ani nevíš, co to je. Vím. A já jsem si psala těsnopisem a to tu Helenu hrozně zaujalo. To se jí hrozně líbilo. A tím jsme se vlastně přes ten těsnopis jsme se spřátelili. Ona chtěla, abych jí napsala její jméno těsnopisem. Ona si to pak dala na vizitku na dveře, to jméno s tím těsnopisem. Jo. Fakt to bylo docela fajn. Helena Růžičková věštěla budoucnost, tím byla pověstná. Tobě věštěla taky? No já jsem prostě, jako dneska, když tak o tom přemýšlím, ona měla tak přesvědčovací talent. Já jsem kvůli Heleně šla na volnou nohu. Já k tomu neměla žádný důvod. Já byla šéfredaktorka, jako měla jsem docela dobrý postavení a Helena mi řekla jednoho krásného dne, vzala logr, že jo, kde jsem dopila kafe, vzala logr a říkala, je to jasný, je tu zlatý prase, ty půjdeš na volnou nohu. A já jí říkám, jako na volnou nohu. Já měla dvě děti, chodili do školy, že jo. Rozvedená jsem byla, to byla taková fakt nejistá osobní situace. A Helena říká, ty časopisy, to už nikdy nebude to, co je teď. Teď on bude prudce dolů. Já nevím, jak to věděla, ale stalo se to. Ty časopisy už nejsou nikdy. Už nikdy ty, v kterých já jsem pracovala, to už nikdy nebude tak, jako to bylo kdysi. A ona říkala, a já tě uživím. A fakt, ona mě uživila. Já jsem šla na volnou nohu a fakt jsme začali psát i knížky. Já jsem se i bála. Já jsem říkala, že knížky psát neumím. Helena říká knížky, můžu říct jedno vulgární slovo. Ano, jistě. Helena říká, knížku napíše každý blbec. Má pravdu. Napsala jsem knížku. Tehdy už ta naše první knížka byla nejprodávanější kniha roku. To byl opravdu zázrak. Jak se jmenovala? Deník mezi životem a smrtí. To byla jako to bylo opravdu. V době, kdy ano, že onemocněla, takže to opravdu. Ale musím říct, že ta Helena mě opravdu ten život úplně celý přeorganizovala. A já díky ní jsem prožila prostě 20 nádherných let na volné noze. Ona mi otevřela všechny dveře. Já jsem nemusela nikam chodit. Oni mě najednou v těch vydavatelstvích znali, protože Helena se s každým znala. A já už jsem měla prostě novou profesi, ani jsem nevěděla, jak jsem k ní přišla. Ty jsi říkala, že tě předpověděla tuhletu věc, stejně tak jako když jsi předpověděla pád dvojčat v Americe i povodně. Čím si vysvětluješ, že ona měla tuhle schopnost? To se nedá vysvětlit. Ona sama nevěděla. Já vždycky jsem jí říkala třeba konkrétně s těma dvojčatama. Tak to si pamatuju, moje dcera tehdy studovala a měla jet do Ameriky na nějakou stáž a Helena jí říkala, ale musíš tam jet jenom v létě, v září už ne. A ona nevěděla, proč to řekla. Pak došlo k této situaci. Jo. A já jí vždycky říkala, jak jsi to mohla vědět. A ona říkala, já nevím. Jo. Ona to sama nevěděla. Nebo tehdy to je takový hodně známý, jak byla v nějakém pořadu v jedné televizi a tam moderátorka řekla, jak se těší na dovolenou, že jede k moři. A Helena jí říkala, k moři jezdit nemusíš, moře budete mít tady. Ta televize sídlila v Karlíně, tam to bylo celý totálně zaplavený. Jo. Prostě v té televize ani komíny nekoukaly. Takže jako taky nevěděla. Jo. Já jsem jí vždycky říkala, prosím tě, a jako, ona to jakoby plácela. Ale ono se to stalo. Ona to věděla, no. Ale jako ona sama nevěděla, proč to ví. To se neví prostě, to tak je. Ty jsi s ní prožila řadu let a byla jsi taky poslední člověk, nebo jediný člověk, který před Vánoci 2003 vezl do nemocnice a ona za zhruba 11 dní zemřela. Věděla jsi, že to je naposled? No jistě, ona to věděla. Ona to i chtěla, my jsme oslavili Vánoce. Na to fakt nikdy nezapomněš, že úplně už zase mám úplně jeden ráz po zádech. Já na to strašně často vzpomínám. My jsme oslavili Vánoce, dali jsme si dárky a ona mi říká, Mařenko, odvezeš mě teď do nemocnice, viď? A teď Štědrý den, teď já jsem říkala, teďkon, a ona říká, no a já už jsem jim to tam zavolala, aby na mě čekali, tak jsme jeli jsme do Plzně. Nikde nikdo, no kdo by jezdil na Štědrý den, že jo, večer v 10 hodin. Jeli jsme úplně sami po té dálnici. Teď začaly padat takový veliký vločky sněhový. Teď já pustila stěrač a Helena říkala, Ježíš, nech to bejt, to je jak krajkový dečky, to ta příroda se mnou loučí. Jo. A ona mi cestou řekla, který písničky chce mít zahraný na pohřbu.
Strašně chtěla, aby tam bylo, chtěla bych tančit jen, to byla její oblíbená píseň. Chtěla bych tančit jen, jo, to byla její. A pak od Armstronga ten krásný svět, nebo jak se to jmenuje. A jako to mi prostě tohle, a ještě Pepu Laufra s Bohem láska. Tak to mi všechno řekla, že to chce mít zahrát, že chce, aby se jí to zahrálo na pohřbu. No tak všechno mi to řekla, jako, jak to má být a všechno prostě jsme vyřešili. Jo. Jako prostě o věcí vůbec nešlo už v té době. Říkala to, ať se to klidně podpálí. Jo. To jí bylo úplně jedno už v té době. Jo. A opravdu jako tohle už neřešila nic materiálního, prostě říkala, který písničky. A že chce být rozptýlená, že chce, a ještě řekla, kde chce být rozptýlená, jako tam v tom místě, kde byl rozptýlený malý Jirka a později velký Jirka. Takže jsme věděli, u kterého stromku má být rozptýlená, takže takhle všechno to zorganizovala. Když odešla, tak tobě osud přihrál další osobnost, s kterou jsi se blíže seznámila, to byla paní Zita Kabátová, prvorepubliková hvězda. S tou si taky napsala knihy. Osm. Je to neuvěřitelný. Osm knížek se Zitou Kabátovou. Ale to byla zase náhoda, jo? Ono opravdu, jako, jak se říká... Náhody neexistují. No, nebo jak štěstí přeje připravený možná. Ale já jsem tehdy šla do nemocnice v Motole, do LDNky, protože jsem měla psát knížku s Vlastou Průchovou. S tou já jsem se znala z dřívějších let, protože když jsem byla ve Vlastě, ona se jmenovala Vlasta, a když my jsme měli taková ta setkání se čtenáři, tak ona nám tam vystupovala, protože tím, že se jmenovala Vlasta, ona byla hrozně fajn a lidi měli rádi. No a ona tehdy mi telefonovala, že je teda v LDNce, že po operaci a že by hrozně ráda udělala knížku o svých chlapcích, to znamená teda o své manželovi, protože říkala, aby se na něj nezapomnělo, protože to byl lékař a navíc to byl šéf té její kapely, a pak o Honzíkovi synovi, protože ten jako je hodně slavný v Americe, ale tady doma tak ví se, že jo, že třeba napsal hudbu k Šíleně smutný princezně a bylo mu 17 teprve. Ví se, že je slavný, ale třeba už se neví, že napsal třeba hudbu k Miami Vice a prostě k plno americkým seriálům. Takže ona jako Jan Hammer, že jo, jako aby kdo neví. Takže jako ona hrozně stála o to, aby se tahle knížka napsala, tak jsem za ní šla do toho Motola, tam jsme se jako domluvili, že tam za ní budu jako chodit a že si to budu natáčet, to už byly diktafony, že jo. A v tom se otevřely dveře a na kolečkovém křesle vjela dáma. Já koukala a ona říkala, i vy jste si myslela, že jsem mrtvá, a já jsem si to fakt myslela, já vůbec nevěděla, že Zita Kabátová žije. A ona si tam přijela tý paní Průchový postěžovat, že nějaký kluci o ní vydali knížku a že tam je plno blbostí, tak těm klukům volala, to byly nějaký 60letý dva autoři, jo? Tak těm klukům volala a oni říkali, Ježíš Maria, vy ještě žijete, kdybychom to věděli, tak to napíšeme s váma a ne bez vás. Jo? A byla taková rozhořčená. No a já říkám, tak paní Kabátová, až napíšeme teď knížku s paní Průchovou, tak napíšeme knížku spolu a uvedeme to všechno na pravou míru. A ona řekla teda, že jo, ale bohužel tehdy bylo takový jako blbý léto, horko bylo hrozný a paní Průchová úplně nečekaně zemřela. Takže jsme teda začali s paní Kabátovou psát vlastně hned. A musím říct, že to bylo teda super, jo, protože já jsem nic hezčího nezažila. Já jsem se s ní seznámila, bylo jí 94 let a vlastně až do té takřka její stovky jsem za ní chodila pravidelně. Fakt jsme napsali těch 8 knížek a 9. jsme měli rozpracovanou, jo, takže ona furt nekončila. Když jsme napsali tu první knížku, tak já jsem jí to nechala autorizovat, ona mi tam napsala takový hezký jako povídání k té autorizaci. A já zůstala doma, ona mi volá a říká mi, drahoušku, teď dneska se máme sejít. A já říkám, my už ale knížku máme přece hotovou, paní Zito. A ona říkala, no a vy si jako myslíte, že si nic jiného nepamatuju, nebo co, jo? A tak jsem říkala, no tak dobře, tak jsem sedla do auta, jela jsem zase za ní, vznikla druhá knížka. A takhle to furt pokračovalo, jí to hrozně bavilo. Ale ona měla úžasnou paměť, jo? Ona si všechno pamatovala. Ona navíc říkala tím, že vlastně už je na světě jenom ona, tak už ji nemá kdo žalovat, že může říct všechno. Takže byla velmi upřímná, no ale jako pro mě to bylo opravdu zjevení Zita Kabátová. Jednak její vzpomínky, jednak celý její život a jednak prostě její přístup k životu. Jako já jsem pochopila, proč se dožila 100 let. Ona opravdu na to měla recept. My jsme taky napsali knížku, potom jednu, můj recept na dlouhověkost. No ona měla 3 věci. Ona měla první zásadu, všechno jenom ke kolenům. To znamená, že všechny problémy si nesmíš pustit ani k srdci, ani do mozku,
jenom ke kolenům. To jí prý říkali její tatíček, ona vždycky říká tatíček. Vždycky, když jako holčička s ním chodila, on byl architekt, měl na starosti Malostranské paláce, tak vždycky, když s ním chodila, tak vždycky říkala: Zituško, všechny problémy jenom ke kolenům. A ona říkala, že to jde. Že si má člověk představit, že je pták, dívá se na svět z hůry, teď vidí, co je strašlivých problémů a že vlastně ty věci, kterými se zabýváme, jsou šílený prkotiny. Že vůbec za to nestojí, aby jsme se jima zabývali. A to já fakt teďko dělám. Hned jak mě někdo naštve, jsem pták a říkám: kašlu na to, teď je to hloupost. Takže to bylo jedno. Druhá věc je, že musíš denně trénovat mozek, ale ani jeden den nesmíš vynechat. To znamená, každý den se musíš něco naučit. Mm-hmm. Ale maličkost třeba, jo? Jako citát, jo? Nebo cizí slovíčko. Ale každý den do toho mozku musíš něco vložit novýho. Jasně. Ona dělala to, že se dívala v televizi na takovou tu vědomostní soutěž, která se vysílá z Brna. Já nevím, jestli se to u vás může říct, může AZ Quiz. Ona se na něj vždycky dívala odpoledne, když podvečer, když byl. A tam vždycky bylo něco, co nevěděla. Tak se to snažila zapamatovat. A pak si to pouštěla v noci. Ono se to nějak v noci po půlnoci opakuje, nebo kolem půlnoci. A tam si to ověřovala, jestli si to pamatuje. Jo? Jasně. Takže ona každý den se takhle něco nového učila. Vyrušila si vždycky křížovku. Prostě říkala ten mozek, že musí být v tréninku. A pak ještě dělala k tomu takový jako tréninky tělesný. Jo? Ona si mnula furt takhle ušnila lůčky a každý den si takhle napsala abecedu jako hlavou, jo? Jako psacíma písmenama. A ona říká tím, že se uvolňuje ta krční páteř, která vlastně ten mozek vyživuje. Jo? A ona byla naprosto svěží jako duševně. Opravdu byla duševně a byla to dáma. Ona vždycky přišla, jako já, když jsem tam přijela, ona seděla v tom křesle nebo na té posteli, měla přes sebe přehozený norkový boa, vždycky mi říkala: drahoušku, investovat do norka se vyplatí. Zita Kabátová měla jednu zajímavou vlastnost, prý dokázala rozblikat žárovku. No, ona měla něco, nějakou elektřinu v sobě, jako ne, že by ji rozblikala, ale ona vzala do ruky žárovku. U toho jsem i byla, to se točilo do jednoho televizního dokumentu. Ona takhle vzala do ruky žárovku a ona začala tak jako prosvěcovat, jo? Ne přímo, že by se rozsvítila, ale začala prostě prosvěcovat u ní v ruce. Ona měla taky nějakou takovou zvláštní vlastnost, jo? Jako takovou, ale ona říkala sama, že to je asi nějaký napětí vnitřní, jo? Který ona v sobě má. Takže asi jo, asi měla nějaký, ona byla štíhla, takže možná, že jak mě byl ten dotek těch žil nebo něčeho takového, takový těsný, to dovedla to, ano. Jseš taky držitel Zlatého Amose za pedagogickou činnost. Ty jsi učila vězně, ne úplně vězně, kteří by ukradli čokoládu, ale i vrahy. Nebála jsi se? No, tohle se mě ptá hodně lidí, ale jako, když by si, já nevím, kdybych seděla tady s jedním vrahem, tak by se možná bála, ale když jich máš 30 v té třídě, jo, tak přece všechny najednou nenaštveš. Ale musím říct, že jsem tam učila jako spoustu let a nikdy fakt se nestalo nic a naopak já s nima strašně dobře vycházím, mám mezi nima spoustu přátel, je jich spousta napravených. Jako, nebojíš se otevřít dveře, kdyby náhodou? Ne, já je klidně, jako ke mně chodí i domů, já jako opravdu, jako nemám s tím vůbec žádný problém, ono totiž do vězení se dostaneš hrozně lehce. Jako to stačí jenom, že řídíš auto. Jako plno jich tam bylo i za takovéhle, jakože opravdu někoho zranili, někoho mu ublížili. Jako opravdu to není dneska tak, to není tak výjimečný se dostat do vězení. Ale já je mám i ráda, jo. Já jsem s nimi vycházela strašně fajn, strašně dobře. Oni byli fajn a musím říct, že i s tím Zlatým Amosem, to je jeden z nejhezčích jako zážitků mýho života. Jako musím říct, že to tehdy tu porotu hrozně vyvedlo z míry, když tam najednou vyšel návrh na vězeňskou učitelku, protože já nevím, jestli tu soutěž znáš, ta spočívá v tom, že obhajují toho učitele žáci. Ano. Takže na to vlastní jako soutěžení musí přijet ty žáci. A teď oni říkali, ale co s těma vězněma? Protože ty musí jít s doprovodem, spoutaný. A jak by se na to koukali ty ostatní děti? No ale naštěstí přišla teda amnestie Václava Klause, takže plno mých žáků bylo propuštěných. Takže já jsem se třemi žáky amnestovanými do jednoho zámku středočeského jsme přišli soutěžit. Tam prostě opravdu to pozdvižení, když ty děti v krojích z Moravy tam stály a teď tam přišli ty mý chlapci. A teď ten první se hned podepsal, napsal své jméno a potom napsal amnestovaný zločinec. Teď ty děti na to všechny koukali. Teď my se v tom velikém sále seděli sami, protože se nás báli. Oni se opravdu báli, oni byli potetovaní těmi žáci a seděli tam tak spupně. Ale potom nakonec to bylo hrozně fajn. Oni teda
jako tam vždycky musí si připravit nějaké vystoupení. A ty mý žáci teda napsali báseň. Kdybych to viděla, že se mě na to budeš ptát, tak bych si ji vzala sebou, ona je hrozně dlouhá. Ale já si pamatuju jenom takový, že tam je Marie je klasa, zná ji celá basa, jo, nebo jsme rádi, že jsme za plotem s tímhle naším klenotem, jo, prostě tomhletom, nebo po tom našem zločinu, teď nás učí němčinu. Takový tam byly jako verše v té ódě na mě. No, a bylo to teda nakonec jako bezvadný a hlavně potom, když druhý den byl ples v Národním domě na Smíchově, no tak ty malí děti tam byly houby platný těm učitelkám, ale ty mý chlapci, který měli obleky čerstvě koupené, jo, vypadali senzačně, to se pak ty učitelky teda na ně usmívaly hodně široce, jo, protože oni tam byli jediný tanečníci v podstatě. Jo. Takže to bylo, nakonec to bylo opravdu jako skvělý. Co chystáš dál? No v podstatě jsem byla vším ráda, no co bych já mohla chystat? Jako, že bych si chystala už ty písničky na poslední rozloučení, tak to dělám samozřejmě. To jako furt to teda měním, pořád vždycky nový a nový si nacházím. Moje dcera mi vždycky říká, prosím tě, a to si jako myslíš, že tam udělám nějakou diskošku v tom krematoriu, protože jí furt říkám nový písničky. Takže to jako já neplánuju. Jako opravdu a já jsem nikdy neplánovala. To nemá smysl. Nemá smysl se zabývat minulostí, tu nezměníš. Nemá smysl plánovat do budoucnosti, protože nevíš, jestli bude nějaká budoucnost. Prostě přítomnost je důležitá. A to jako opravdu spousta lidí, já třeba jako si říkám lidi třeba mýho věku, jak třeba oni začínají šetřit, aby měli na stáří. A jak vědí, že to stáří budou mít, jo? A vůbec jako v tom stáří už pak ty potřeby nejsou. Já právě nikdy nezapomenu na Helenu Růžičkovou. Jednou jsem jí vezla do nemocnice, ona měla igelitku. A říkala mi, Mařenko, podívej se do té igelitky a hlavně si zapamatuj, co všechno člověk k životu potřebuje. Tak jsem se podívala do igelitky, tam byla taštička s dokladama, další taštička jako taková ta hygienická a náhradní noční košile. A ona říkala, a já nic víc nepotřebuju. Říká hezky náš host. Marie Formáčková. Marušku, děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání.